Můžem? Tak vás ještě napiješ, ty vole. Tak mluv už. Neměl sluchové. Tak, jdem na to. 3, 2, 1, teď. Tak zdar siláci. Konečně vás vítáme po půl roce u dalšího dílu našeho full podcastu z nového studia, protože jsme potřebovali vyměnit, takzvaně si přestěhovat, aby jsme mohli vydávat pravidelněji, tak snad se nám to povede. Potřebovali jsme změnu, takzvaně. Přesně, jako v sezóně strongmanský je to dost náročný, ale tentokrát jsme se fakt po dlouhé době naším dalším hostem domluvili a vyšlo to. A tím hostem je profesionální strongman, letošní Czech Strongest Man, budoucí legenda, možná stávající. Pro někoho určitě. Brutální tlakař, brutální už i tahář dneska vlastně. No, Štěpán Bystřinec. Čauky. Čau, Štěpán. Děkuju za pozvání. Tak, můžeš se jít. Asi tak nějak. Splnil jsi sen, můžeš se jít. Jsem sami splnil, nebo jak to říkal Attila. Splnil jsem senil, no. Přesně tak. Tak jo, ale tak klasicky dáme asi rychle otázky, ať se o Štěpánovi něco, ano, ať se tobě něco dozvíme, tak odpovídej co nejrychleji, většinou to je něco nebo něco. Jasně. Jsi spíše introvert nebo extrovert? Tak na půl, ale spíš extrovert. Kolik je let? 24. Nejoblíbenější disciplína? Loglift. Hovězí nebo kuřecí? Hovězí. Bench, deadlift nebo dřep? Dřep. Safe bar dřep. OK. Nejlepší věc na světě. Okay. Kde podle tebe aktuálně nejlepší strongman? Kromě tebe samozřejmě. Ano, čekal jsem, že to řekne. Počkej, jako... OK, nebudu to tam. Stoltman určitě, jako podle mě. Teď jako prostě... Tomáš? Tomáš. No, prostě vítěz World Strongest Man, že jo? Prostě takhle jako by to mělo. Okay. Čím se živíš? Studuju a zároveň dělám strojního zámečníka v teplárně ještě. V teplárně? No, v teplárně. Že to je takový zařízení, já myslím, že kde vyrábíš teplo takhle, a případně elektrickou energii. Jakým baru. Tak jo, tak to jdem dojet. Nejoblíbenější interpret? Pojď. Tyjo. Apokalyptika. Okay. Film nebo seriál? Seriál. Pes nebo kočka? Pes. Kolik padne letos na Jeníkovském dubu? Doufám, že 190, ideálně 2 kg by se povedlo. Uvidíme, jak vyjde forma. Ok, teď otázka pro Jardu. Burger nebo pizza? Kámo, pizza. Konečně. Pizza. To je druhé. A ideálně jo? pizza s příchutí burgeru. Jo, myslím, že je druhý. To můžeš. Burger jako... By the way, v Liberci dělají něco podobného. Jako fakt? Jo, kámo. Tam je jakoby nějaká něco jako... Je to jakože burger pizza? Ne, je to takové jakože barbecue pizza. Máš tam ty, že hranolky a barbecue a to je docela dobrý. Tak tam přijedu po tréninku. Tak ještě mám jednu otázku, takovou moji, a to je, kdo je největší píča na české scéně? Tyjo. Já doufám, že tato otázka vůbec já jsem mu říkal, že nebude. Ne. Sliboval by to. Hele, já si upřímně myslím, že těch lidí tady je pár, ale absolutně jakoby nechci, aby se jim dávala jakákoliv jako mediální pozornost a vůbec se na ně. Vůbec se na ně jako politik, to, víš, aby absolutně jakoby se o těch lidech nemluvilo. Tyhle ty lidi, o kterých já si myslím, že jsou píči, tak kámo prostě žijou jenom z toho, že se o nich mluví, anebo že se jako řešej. Mají rádi to, že se řešej, takže já to. Se mě, nebo co? No, nevadí, to pak probereme. Pak probereme. Takže jako za mě, hele, to spíš když jako už bych měl říct, tak spíš jako tak jako obecně, že bychom udělali jako pozitivní notu, tak spíš jako lidi, kterých si vážím na té české scéně, tak těch je jako docela dost. Například? Hele, obecně jako všichni pořadatelé závodu, protože není podle mě prdel udělat závody, kor v dnešní době. A jsme to viděli třeba teď na Logliftu prostě, že uděláš závody se super myšlenkou a pak prostě jenom kvůli nějakým blbým věcem, že se tam posede podlaha to, tak jako nemůžeš tu myšlenku naplnit tak, jak bys chtěl. Jasně. A to jako celkově, jako každý, kdo podle mě pořádá závody, ať je to trojboj, crossfit nebo strongman, tak podle mě jako to jsou lidi, kterých si vážím, jako je to hrozně dobře, že ty lidi to dělají, že z těch lidí my se nezazávodíme, takže toto. A pak to je podle mě jako hodně závodníků tady v Čechách, jakože. A to bych tady byl dlouho. To byste byl dlouho, určitě. Na to nemáme čas. Na to nemáme čas. Myslím, tu negativní notu, to bylo lepší. Negativní notu je rychlejší. Ale to víc stáhne. Dámy a pánové, děkujeme za prvý, že koukáte.
nezapomeňte hodit follow, like a nějaký ten komentář pro algoritmus, ale taky nezapomeňte, že tady pro vás je Nordgain, kde můžete využít slový kód BeStrong pro podporu mě, BeStrongu i našeho podcastu. Díky. Tak co máš? Já tam mám toho spoustu, ale... Nemám se ty rychlé otázky. To rychlé otázky jsou všechny. OK, tak já navážu na popis, nebo respektive na otázku, kdo jsi, moje oblíbená otázka. Ano. My jsme tady říkali, kolik ti je, kde pracuješ, ale já jsem... Tak kdo je Štěpán Vystřinec podle tvých slov? Říkal jsem to už v jednom videu, on má takový obyčejný vesnický pepek. Fakt jako, víš co, jakože to. A do toho teda se teď jako 5. rokem věnuju strongmanu závodně. Mm-hmm. A do toho prostě... 5. Jako, jo, 5. rok, no. 21. závody, takže 4. nebo 5. Takže jako 3 roky v amatérech, tohle druhá sezona v profikách, takže 5 sezon. Okay. Ale tak než se dostaneme vlastně k tomu aktuálnímu sportovnímu i osobnímu životu, dejme tomu, tak jaký byl Štěpán jako dítě, jako malej? Jo, no. Tak to by se spíš měl zeptat asi rodičů, tohle, než tak to. Já jdu. Tak třeba v té pubertě. V pubertě já jsem měl hroznou výhodu, že jsem začal hrozně brzo cvičit, takže jsem jako v pubertě moc nekravil a nedělal nějaký jako zvrhlosti. Takže si fet máš až teďko, jakoby, že jsi nezačal fetovat v 16, ale... No, je to opožděný. Já přesně, to až s vysokou školou přišly tyhle radosti. Ne, hele, jako dítě, nevím, tím, že jsme vyrůstali na vesnici, tak prostě to a vyrůstali jsme jako, že u nás se jako dělali brambory a prase jako v takovém tom hospodářství. Takže vlastně když napíšou do komentáře, hejtři ti napíšou, že by si s tím zkusit jakoby místo cvičení. Jo, práci, no, tak jako... s bramborama, tak vlastně už to zažil předtím. No, jako jo, no, tak to kondici. Já to mám jako furt, že jo. To je ten základ, jo. To furt děláme tyhle věci. Proto vás rozmrdal v crossfitu. Ale ty jsi řekl, že jsi začal cvičit docela brzo. Já tady mám otázku, jestli byla nějaká průprava před tím strongmanem. Tak od kolika let jsi začal cvičit? Já jsem začínal přesně 1.1.2012, takže jakoby ve 12 letech jsem začínal cvičit. Co tě to k tomu přivedlo? Okay. Jako už rovnou posilovna? Ne, byla jednodušší ženská, prostě já jsem mi líbila frérka. Řekl jsem, nebo mě řekli, že nechce prostě tlustýho týpka, že jo, no tak jsem prostě... Takže přiznal jsem to nepovedlo, jako vyzískal si asi. Jako víš, to bylo takový jako, víš jak, ne, hele, tak jsem prostě... To byl kardiogram, nebo jo. Začal jsem jako prostě cvičit normálně doma, hele, dostal jsem nějaký činky, tohle, a tam mi tenkrát sehnal nějaký ještě jako činky, velkou činku, asi 70 kilovou a takhle, a plus s vlastní váhou, a v té době, když já jsem začínal cvičit, tak byla strašně... jako začal být moderní ten street workout a tyhle ty věci kolem, jo. A do toho prostě ještě ve škole jsme měli takový jako kroužek kondičního cvičení a toho. Což bylo strašně dobrý, protože mi to tenkrát vlastně dalo, že byl jako, my jsme měli zapálenýho tělocvikáře mega. A on chodil do fitka. A máme rád tvůj humor. Já jsem nebyl moc boostrů, musíš se taky napít. Dám si, až mi vyskne zrdle. A on prostě chodil do fitka, jmenoval se cvičení a on nám jakoby takový ty základy předal. Takový to, že máš mít prostě spevněný kor, že máš jako, nemáš úplně srát na mobilitu, že třeba v těch nácti je fajn ještě rozvíjet jako právě nějakou jako obratnost, dynamiku a tyhle věci. A ono jako fakt je pravda, že dneska z těch věcí já furt jako kámo těžím. A hromadu těch cyklů, kterých jsem se naučil v těch 12-13, tak mi to jako říkáš, že čím dřív jako začneš takovéhle věci dělat, tím je to samozřejmě lepší. Jo. Jako ono není asi úplně v těch 12-13, prostě než 18, tak úplně není jako good jenom jako drillovat tu sílu, tu maximální. Ale tam jako je potřeba to dělat, ale tam je podle mě důležitý jako zlepšovat ten základ prostě. No, ten základ, že jakoby nezaměřovat se jenom na to, že zvedneš 300 na tah vole ve 14, ale být komplexnější a jakoby rozvíjet všechny ty jako tělesný. Kromě cyklistiky samozřejmě. No ne, já myslím, jako, že normálně ve fitku tohle všechno můžeš rostat. Jako cyklistika je zvrhlej sport. Počkej, zapadáš, pojedu s malou na kole. No, to je pro rohlíky. Mě jako napadlo, jak jsi to zmínil, je podle toho nějaký sport opravdu stupidní? Tak těch je. My si odpověděli už ne. Ne, jako hele, cyklistika mě vadí strašně, když jezdí lidi na horském kole po silnici a překáží ti, když jdeš autem. To je strašný zlo.
To fakt jako Tour de France nám asi nevadí, tam nepřekážeš, jo. No, Hlavně jsou jako rychlejší, když jdeš na horském kole a jdeš někde prostě v lese a prostě po polňačkách a po nějakých cyklostezkách někde, tak OK, dělej si co chceš, jako sice je to furt zvrhlý, ale je to jako tvůj. A to horský kolo se jmenuje horský kolo, no, ale když jedeš kámo prostě, a ještě tím, že bydlíme jako v Českém ráji, že jo, tak prostě kámo tam začne sezóna a ty jedeš a imrver si vyhýbáš cyklistům, takže já než dojedu prostě od nás vesnice ke kámošovi, ty vole, do dílny 5 kilometrů, ani ne, tak prostě úplně teču nervama a prostě jako to fakt nedávám těžce. Okay. No a pak těch sportů je jako víc, jo. Jako. Ty jsi spěl vlastně na ten trénink, viď? Nebo na tu průpravu a jako jak začal. Jo, a kolik jsi jakhle vážil vlastně, nevím, v těch 12? Ale když jsem začal cvičit, mám na nějakých 86 kg, asi 164 cm, něco takového, jsem byl jako fakt buclý. V těch 12 myslíš? Doktoři byli, vždycky doktor byl šťastný asi, jo? No, tak si říkal, takže jsi měl víc než já teď. A pak jsem kámo schodil na nějakých 70 kg a vytáhl jsem se strašně, jak jsem začal cvičit, tak prostě, jak se ti třeba asi podle mě i nastartovaly nějak jako v té pubertě ty hormony a všechno, že jo, tak prostě se to, jak jsem byl třeba nějakých 180 jsem se vytáhl, ale fakt během kámo třeba ty vole prostě 3/4 roku. Někdo tak má, no, já bohužel ne. Že to nevadí, ale ty jsi zatáhl. takže... Já měřím, jak on, teda já vážím, jak on měří, takže to je prdeli. A jo, vlastně. No, jakoby, no. No kolik máš teď teda, aby jsme jako, řekli lidem? Hele, nějakých 183 na výšku. Já jsem se tak, že ne, 183 cm na výšku, no. Okay, já jsem 186, než jsem začínal astronomii, já jsem se o 3 čísla zmenšil. Je OK, no asi jo, podle mě je OK, já tomu přičítám fakt joukům, kámo. A váha dneska 168. A ten pík byl kolik? 171, teď předtím jsem měl nejvíc, kdy jsem měla, ale to bylo tím, že jsme den předtím šli prostě na running. No, takový running, ale se vším všude prostě. Bez running, co můžeš. A spíš jsme běhali jako pro plný talíře prostě a to jako jsem se hodně napápnul. No. No, když jsme to je vlastně, promiň, ale když jsme u té barvy, tak asi je to druhý nejtěžší člověk, kterýho jsme tady měli, ne? Ondra... Ten Semeláček měl kolik? Nevím, Ondra vím, že měl nějakých 163, 160 něco. No Vencaky, myslím, už trošku zhubnul v té době, když jsme natáčeli, ale taky už má podle mě 70. Nevím kolik. Jako Luboše dlouho nikdo nepřekoná, takže to je asi jedno. Jakoby já vím, že tohle už je strop, že jako víc... Jo, to jsem taky chtěl zeptat, jestli to cítíš, že... víc jako na sílu, nebo víš co, já tam netlačím na sílu, to je další věc, že jako... Já prostě tam nechám, jako co se týče té váhy, nějaký volný průběh. Aha, je to od přirození takzvaně. No, jakoby ano, je to od přirození. Ne, prostě, že prostě zvedám a jim tak, abych zvládal regenerovat to tělo, ať jakoby si, když to řeknu blbě, najde nějakou tu, a jako po sezóně se vždycky snažím něco málo schodit a pár kilo. Ono třeba na mě už je znát jako fakt třeba 5 kilo a je to fakt cítit, že seš jako prostě víc. Jasný, a ty si ale jako za poslední 2-3 roky jako nabral kolik? Hodně? 40-50 Ty vole, v 22 na prvních závodech jsem strongmanských měl nějaký 130, asi 2-3 kg. Na těch prvních závodech? To bylo 22 až. Ano, vaše první závody byly Aši, což je jako masakr. Jo, to bylo super, no. To bylo vlastně po tom covidu, po tom prvním lockdownu. Ano. A tam si byl na bedně, viď? Třetí místo z 31 lidí. A tam mi sedli, tam bylo takový, já jsem tam měl s tím, že půlku disciplín ani nezvednu. Nebyl. Já jsem 21 až vlastně nezávodil, já jsem 21 vůbec nezávodil. Já jsem řekl, že v roce 21 se jakoby, že se připravím na 22. Takže 22 zkusím vyhrát jako amatérskou ligu, že jo. Mně se to povedlo pod bývalým ČSSS, že jo. A po ČNFS jsem vlastně byl jenom druhý v Golčáku na amatérském mečere. Takže ale hezky se takhle připravil rovnou celý rok tomu dál na pána. No, jako to bylo spíš, že já jsem se nestihl jako připravit na tu sezónu a řešil jsem nějaký prostě kraviny, jako že prostě jsem... Co by ti řekli, dřív závodili 3 závody za víkend. Maturitu si řešil. Já jsem, ne, ale jakoby nějak prostě i jako ve škole a nějaký... Ty jsi 3krát maturitu nedal, veď nějak, nebo něco? No, tak já jsem maturizoval kámo hned na poprvé. Tak jako fousek mi utekl. Tak jako dneska ti chtěl vložit do úst. Dneska už se jako odsouvá maturita kvůli strongman sezóně, že jo? No, tak to jako... Třeba Lacoš, že jo? Já jsem... Já nejdám si prdel na celou maturitu kvůli sezóně. Tak když jsi taky dobrý, bych ho asi jaký odsunul, kámo. Nemyslím to nějak jako ten takový konstatuju. Jako potenciál, který on má a on má fakt jako dobrý výkon. Já kdybych výkon jako on, tak odložím možná i život. Takže tak. Takže jsi nabral, ale mně přijde totiž, nebo třeba vnímám u tebe jako takovou, jak to říct, takový tvůj X-faktor prostě, nebo jak to říct, takový prostě, když jsem řekl Štěpán Vystřinec, tak mně se vybaví prostě velká bodyweight a extrémní kondice.
Co bys mi k tomu řekl? Jako? No, protože já si myslím, že to je za první tím, že i v tom tréninku pořád za celý. První věc je, že mám ten základ, jak už z té puberty, tak vlastně já jsem, než jsem začal dělat strongman, tak jsem měl takový období, kdy jsem jako míň zvedal a chodil jsem hodně kruháče, chodil jsem hodně jako si boxovat a takovýhle věci, jakože prostě takový to MMA, ale jakože jsem to nikdy nedělal nějak naplno v nějakým gymu, prostě chodil jsem si jenom pytel a nějaký prostě kruháče, tyhle věci. A tam jako dostaneš poměrně dobrý základ. A další věc je, že já s tou váhou jako funguju. Já prostě třeba, teď ve čtvrtek jsem byl v práci a měl jsem vlastně za ten čtvrtek jsem měl nějakých 18 000 kroků, že jo. Takže víš, že to hodně jako nachodíš. A další věc je, že prostě jedna z věcí, kterou já si myslím, že prostě když máš velkou bodyweight, tak s tím musíš umět prostě žít. Jo. Tohle jsem měl třeba loni s tím problém, že jsem měl taky nějakých 168 kg. Ale přijde mi, že to bylo jako víc v sádle. A dělalo mi to problém jako při normálním fungování, že jsem musel něco málo schodit. A jakoby nabrat zpátky jakože svaly a to. Jasný, jo. Takže prostě nesaru na to jakoby v tom tréninku, že se snažím dělat i jako kondiční věci. Jo, a to. Víš, že já jsem jako chtěl narazit na to, že vlastně si nabral docela dost kilo za poslední fakt ty 2-3 roky, jakože ve 40, jako jsme říkali, skoro 40 kg. Skoro 40 kg a vlastně mi připadá, že ta kondička je možná i lepší, než když jsi měl třeba předtím, prostě podobná. To asi není. Ty jsi říkal, jako, že ty airbikey si jezdil pořád. No, ale Takže jsi měl ještě vlastně lepší a tím pádem pořád porovnání a zase měl to maturity, jako 2019. Já jsem maturoval 2019. 2019. Tak kdyby si odložil. No, tak já byl úplně v neskutečných fyzických, říkám, že jako kdybych měl A tak to je ono, ale to je furt ten základ, že máš základ vejš než ostatní a tím pádem to pak můžeš jako udržovat. Jako bylo fíz, no. Jo, protože víš co, tam jakoby otázka je, jak moc třeba geneticky, známe to, každý máme jako svou ideální váhu, jak si na silovku, tak na tu kondici a prostě mně přijde pro mě úplně neuvěřitelný, nebo neznám nikoho takhle, kdo by měl jak maximální sílu, prostě extrém, což máš, pokud jsi ten Czech Strongest prostě jako, tak jakoby, to je jakoby jasný, ale že ještě fakt se jako skoro nezadejcháš, když jedeš jako minutový interval na airbikeu na max, tak já zemřu a ty jsi prostě... taky víc, ale to mám hele, v hlavě. Byli jsme spolu, já nevím, ale byli jsme spolu, prostě máš ten fond jako obrovský. Jak moc si myslíš, že to je jakoby... Já si osobně myslím, že prostě u té fízy, u tohohle toho přesně jak říkáš, u toho crossfitu, to, co jsme spolu absolvovali, tak kámo, tam prostě mi spíš přijde, že to je o tom, že se musíš umět přepnout do takového modu nesmrtelnosti. Jako jo, ale kámo, když nemáš ale jako kondiční základ. Ale u mě dělá prostě... strašně 99% u té fízy, u mě dělá hlava. Když mám blbej den, jakoby nepřepnu se do toho jako modu život nebo smrt, tak prostě umřu ti vole po 10 vteřinách airbikeu, už ti tam budu pomalu mírat. Ale když mám, a to mám i takhle na tréninkách, a teď jako je dobrý, že na většinu tréninku už se umím přepnout jako hlavou, že když je těžký trénink, se prostě přepnu úplně jako do toho a jsem ready chcípnout. A jasný, no. U té fyze to si myslím, že hraje ještě větší roli než u toho liftu. Okay. A zařazuješ teď v sezóně něco kvůli tomu, aby třeba na těch závodech pak to... Hele, já mám teď to, že prostě se snažím, to máme takový jakože to, že se snažím fakt denně udělat 10 000 kroků, že ta chůze podle mě a bez sprintu, že jo? Ne, normálně chodit, ale prostě chodit přirozenou chůzi, protože to je podle mě na ten rozvoj takový ty obyčejný kondice toho základu. Když ty chodíš, tak to vypadá hrozně energeticky náročný. No, tak jako se kolíbu, víš. A okolo tebe obíhají předměty. TV to. Že když zmáčneš plechovku, tak obíhá. Je časoprostor, jakoby pak na tréninku prostě jedem i nějaký třeba větší počty opáček. Třeba teď jsem měl kámo před golčákem, myslím, že to bylo. Tak jsem měl kámo 8 čelního dřepu, ty vole, a to ti docela docela ňamka. To je hnusné. A nebo do toho Jirska, když jsem se připadal tak chození s tím pytlem na tu max vzdálenost, to ti taky jako vole docela nedělá fízo. To bylo do komatu takzvaně. No. A takže teď už nejdeš moc airbikey v sezóně nebo nějaké ty věci? Ale jako po sezóně mám plánu, že chci jako zase prostě takže tam udělat takový... Že dřív to měl, jsme se bavili fakt jako, nevím, v každý pondělí i dopo, že jsi to měl jakoby takový... Jo, zařadil jsem tam. A teď prostě tím, že jakoby já trénuju teďka víc disciplín, než jsem trénoval. Jasný. A tam vlastně zařadíš kondici těch disciplín. Ale ten objem toho tréninku je i docela jakoby takovej, nechci říct velký, ale prostě jsou tam i jakoby delší série o větších počtech opáček a tohle. Tak jakoby ti tu fízu nějakou ti to udrží a nepozoru na sobě, že i když jsem vyřadil ty airbikey a tyhle ty věci. Udržíš to vlastně těch disciplín, že tam je těžší, pracuješ s tou váhou, ale konečně vlastně taky. Tohle prostě jakoby víceméně jakoby má na starosti prostě trenér, takže. Jasný, no. Můžeš klenku na tričku. Na to jsem se chtěl taky zeptat, jestli teda Jarda nechce pokračovat tady tom. Ne, jenom asi taková pointa vlastně tohohle tématu, že prostě síla super, ale prostě tady vidět, že ta kondice nejen u
jako vytrvalostních sportů nebo fighterů a tak dále, že u strongmanů je ta kondice ten základ. Když vezmeš jako i Hupra, ten prostě kondiční bestie, jo. A ten trend, myslím, jako, že důležitý i nejen na srdce, na zdraví, ale opravdu ten výkon i silový se dokáže posunout. Jo, ale já se na to musím jako přemlouvat do tohohle tréninku, ale je to mega důležitý. Podle mě to si hodně lidí jakoby plete, že strongman není o maximální síle. Strongman je nejkomplexnější prostě jakoby silový nebo výkonnostní sport, si dovolím, kde musíš fakt mít úplně všechno. Ty musíš být technický, musíš mít maximální sílu, musíš mít jakoby fízu, musíš mít prostě sílu i jakoby tu silovou vytrvalost, že jo? A musíš mít i nějakou mobilitu, protože do některých jako pozic se potřebuješ dostat, já nevím, jako dobře chytit jouk, prostě atlas, dobře se postavit do logu a takovýhle věci. A to prostě to. Ideál vlastně. A to se mi na tom líbí právě na tom stranu, že prostě musíš být komplexní. A abys vyhrával závod, musíš být komplexní. Čemu tě, že máš jako jednu disciplínu extrémní a dáš 250 dáš na loglift. Když pak prostě máš tady špatný. A tohle mě třeba chybělo hrozně loni v té disciplíně. Nebo v té sezóně, že prostě jsem jakoby nebyl komplexní. Že jsem měl slabý tahy, na profíka jako hodně slabý, teď už se to něco zlepšilo, ale furt si myslím, že tam je ještě nějaká jakoby jo, ten progres byl extrémní a jako to jsem strašně rád, protože to byl jako jeden z mých velkých cílů. A třeba prostě jako měl jsem problém s atlasama a s těma věcma, s těma typicky strongmanskými disciplínama. A to bylo spíš jako o technice, nebo no tam byl jiný problém jinde? V tom drillu, kde trénovat a v tom drillu a v tomhle tom jsem si právě myslel, no, že... A tím, že teď jako mám fakt, dá se říct třeba od lidska od podzimu, tak mám jako takový tréninkový podmínky, od kterých se mi nesnilo. Můžeš klidně říct? Super fitko, jo, super fitko, ne, jako, že to jsem se tomu třeba pak dostanem, ale prostě, že tím, že v Liberci máme to zázemí tréninkový takový, jaký máme, prostě a tu podporu jako ze strany prostě jako majitelů fitka a toho, tak prostě Fitness Life Liberec, to řeknu. Jo, Fitness Life Liberec, no, úplně jako nejlepší gym. Myslím si teď v současnosti, že to... Jakože... Ale nejlepší gym určitě na severu, 100%, a tím nechci nasrat kluky z Valhaly, ale jakoby... Já nemůžu hodnotit, když jsem tam nebyl. Valhalla je sever-západ. Jo, to je jako severozápad, no, ale jako fakt vyloženě na severu tamto. A myslím si, že nebude trvat dlouho, kdy to bude nejlepší gym na silový sporty v republice a vůbec. Jako. Mě napadlo vlastně, co bys řekl, že je taková tvoje slabina stále. Jakoby. Jak říkáš si tahy, že furt jsi spokojený, ale spíš běžíš z nějakých těch disciplín, třeba ještě... zlepšili teďka o něco, jo. Ale co je taky, co tě nejvíc trápí? Ale schody síly bych potřeboval ještě zlepšit, to si myslím, že to atleti... A tam je problém kde? O tom jsme se bavili vlastně. Je to o té jako vejšce spíš. Stehna hlavně. A to jsi zmiňoval v té listu. Jako nejseš úplně baletka. No. Že já mám hrozně obrovský kejty a prostě se mi tam ten šutr. Ty máš toho dřepování, říkáš vždycky, že jich bylo ženský dřepovat, nebo mít stehna jako ty. Že to jako zblbě se toho zbavíš. Ale tak jako musíš to prostě trénovat a najít si nějakou tu cestu. Na Zercher to vzít, vole. No, asi budeš muset, nějaký takový jako pozlet jiný prostě, nevím. Když to vezmeme třeba, když jako ne takhle geneticky, co limituje, ale nevím, třeba na čem bys fakt víc můžeš zamakat a bude to třeba za rok úplně zase super nějaká disciplína, nevím. Ale třeba mi přijde, že jsem trošku asi zaspal s úchopem lehce. Jo? Jo, sice jako kufry to tam jde všechno, ale ten úchop by mohl být hodně lepší. Myslím Teď se mi to potvrdilo v té Aši, kdy vlastně jsem odnes jako ty kufry, ty 160, ale pak na té ohradě mi úplně vyply ruce. Tak ta ohrada kámo. Tam většině já jsem tenkrát tu ohradu jako odnes úplně na pohodu, že byla jako v pohodě. Tuhle váhu. Ne, tuhle váhu ne, jako míň, ale... No, tam... Ty měl kolik, 300, pane? 320. No. Jako věřil jsem si na tu ohradu... Když Izada to nosil v prstech, jako, to já jsem právě chtěl taky, ale prostě došla mi síla na úchop, takže ten úchop si myslím, že jako je tam a myslím si, že jako striktní pres, protože já všichni hrozně mluví o tom, že jako... No tak počkej, tak jako Štěpán má asi nejlepší push press u nás, co jsem kdy viděl, jako... No ale to je nohama. Já vím právě, tak je to prostě já na strik dám hrozně málo, že jo? No tak sván, jako kolik dáš na strik? Ale já jsem na strik zatím nejvíc, teď jsem to strašně dlouho neskoušel, protože... 20, 30? Ne, ale asi 140 si myslím, že na normální osa jsem dal strik tam. Já si myslím, že to odpovídá. Jo, to nevím, no. Ty jsi, protože ale víš co, odpovídá to vzhledem tomu, jaký jsi jakoby typ atleta, jo? A prostě ty dáš kolik, tak jako máš maximálku na axle, 190? Ne, 175. Na push pressy normální klasicky. Ale na axlu já jsem nejvíc dal teďka 3x 170, jsem víc na axlu neskoušel. A na normální ose? 190. Z klece, že jo? Z klece. Jo, z klece má z rekord. Dobře, tak dejme tomu, že máš 50 kg rozdíl, jako jo. OK. Ale vím si, že i já mám 40 kg rozdíl na strict versus push press a to nemám tak dobrý jako ty. Tak, jo, takže asi jo. jako to mi přijde docela
jo, že... Nevím, no, jako, jsou lidi, co mají rozdíl 10 kg, že jo? Já si myslím, že jako to rameno by mohlo zesílit prostě, protože pak by se to mohlo pozitivně promítnout i do toho push pressu. Tak ve výsledku to je nějakých 25% nebo něco takového, No. ne, rychlá matika, nevím. Něco takového, sorry, nebudu počítat. No, Ve finále ti to přidává méně než mě. Ty jsi mnohem dynamičtější, takže zase nemáš tak jako víš. Ale říkám právě, že když bych zesílil dobře jakoby v těch ramenou, tak ten push press by mohl být úplně extrém. Ty to ani nepokládáš vyloženě, že jo? Ty to drží ve vzduchu. No a to je tím, že prostě zase jsem začal mít i mobilní ramena a to je další věc, kterou si myslím, že bych potřeboval zlepšit, nebo si myslím, na který chci zapracovat, hlavně po sezóně. Tak jak já mám mobilita a jakoby ta technika toho dostání se do těch cviků. Protože třeba dělá i u zadního dřepu klasického problém mobilita v ramenou. Kam to má snad už každý utek, prostě už. No, ale jakoby, že já když se tomu pověnuju, tak já normální dřepy teď přes sezonu prakticky nejezdím. Právě z toho, že já jsem si loni před logliftem zranil jakoby kozu, žebra jsem si zablokoval tady na hrudníku. Právě u zadního dřepu, tím, že jsem byl špatně rozcvičený a prostě šel jsem na zadní dřep těžké a nějak jsem si to tam pokromal něco. A takže já jezdím fakt safe baričel nějaký přes sezónu a vždycky po sezóně pak se jako začnu víc věnovat právě té mobilitě těch ramenů a dřepů z zadní dřepy. A je to jako znát, když se pak pořádně jako rozcvičíš, uvolníš ten hrudník a všechny ty krokotiny kolem, tak pak jako to maká dobře, takže. Mě u tohle, ještě tomu tématu mě přijde, že hodně lidí právě takhle obrovských si jako pak říkají, hele, musím zlepšit mobilitu, že si myslí, že mají problém s mobilitou, nebo tam si můžeme bavit o tom, co je mobilita, jestli to je prostě kloubní pouzdro, svaly, bojový tkáně, tam je to, že několik těch vrstev, jo, ale pak si člověk musí uvědomit, že tam má prostě tu obrovskou hmotu, ať už svalovou, i tukovou třeba a tak dále. A prostě hold by se musel jako zmenšit, abyste tam se tam jako dostali, jo. Takže ne vždycky, to nemyslím u tebe obecně, ne vždycky to jako jde jako udělat, že jo. Říkám ještě jako... Když jsi Luboš nebo Brian, tak prostě co máš? Jo, jasný, tak to osu musíš chytit ze strany, že jo, to jako neuděláš nic. Jo, tak já taky, když jdu dřep, tak prostě chytám tu osu jako až úplně vlastně u kotouču. Jak máš ty kroužky, to se mi třeba líbí hrozně na tom squat baru. Je dlouhá. No, oni hlavně mají ten kroužek, který opíráš ten, tak on je delší a já si na něj přesně takhle jako dám ruku, takže já tu osu jako lámu za ty kroužky, už za to ložisko, že jo, když to. Tak proto jsou vohlí furt. No, ne, to. To Buffalo. Jo, tak to jsem v životě nezkoušel, to mě zajímalo. No mě k tomu ještě napadlo, jak jsme se předtím bavili, tak jak vidíte na tričku, to já ukazuju tam, jak vidíte na tričku, tak tým Cvrkal, co tě vadlo k tomu si najít trenéra a jestli k tomu byla nějaká jiná motivace, než že prostě chceš někoho jiného. Hele, protože tým Cvrkal jsou vlastně v současnosti, bych to řekl dobře, 3 nebo 4 trenéři, nebo okay. S tím, že jakoby zakladatel nebo jako prostě první trenér, co to, tak je vlastně Richard Cvrkal, což je v současnosti můj trenér. A vlastně je to jako trojbářský tým. S tím, že já v současnosti tam jsem asi jako, i když asi budeme moc počítat bráchu do týmu Cvrkal a jako Máru, nevím, prostě mají taky mikiny s tím Cvrkal, takže... No a co ti k tomu vedlo? Ty jsi součástí taky asi toho týmu teda? Jako asi jo, no. Jako, nebo respektive, když říkáš 4 trenéři, tak ty jsi jeden z těch trenérů? Ne. Už já myslím, že trénuješ Máru. Jo, trénuju, jako asi možná bychom, nevím, Ríšo, co mohli bychom udělat nějaký ten strongmanskou odnož? Nevím, hele, já jsem to zatím neřešil, víš, já si jako tak trénuju pro zábavu prostě lidi, kteří jako mám nějak rád, nebo to, ale to je jedno. No. Nicméně k tomu tak prostě Richard Cvrkal a kolem mě jako trenéři převážně se zaměřují jako na trojboj, plus ještě jako nějaký jako hobíky asi taky mají a tak. Já upřímně ani nevím, kolik mají dohromady, no přesně. A hele, já jsem prostě tu první profi sezónu jakoby jsem se připravoval sám. A to se bavíme o jakém roce teda? To bylo loni 23. Loni byla první strom. Já myslím, že byl 22 ještě. Ne, 22 jsem byl v amatérech, to jsem právě vyhrál. Jo, první profi, sorry. A první profi sezónu jsem se jakoby připravoval sám. Jo. S tím, že já mám takový dar, že jakoby já sám sebe dokážu přetrénovat. Já vím, jako, jak má ten trénink nějakým stylem být, tohle, všechno to. Ale prostě já kdyby byl po mým, tak na každém tréninku jdu prostě umřít, ty vole. Bych to. Máš to rád. Já mám rád tu dřinu, já mám rád jako, že... Řekni jim to, že tě trenér trošku skrotil a tím pak se zlepšil. Jo, ne, je to tak, že jakoby viděl jsem prostě já potřebuju jakoby ten pohled druhého člověka na to. A jakoby tím, že Ríša má obrovské zkušenosti a ví co a jak a to, tak vlastně on mi jako nekecá do techniky strongmanských cviků, protože to si dovolím říct, že nějakým stylem znám, případně konzultuju s lidma, který mají, jo, ale jakoby hledám se ještě soužit na hromadu věcí, ale ještě se jako furt se ptám jako kluku třeba, jak dělají tohle, jak tohle šahají to, a víš, že prostě se může poslat pořád, že? Jakoby to, co se týče toho fázování toho tréninku, počty opáček, tyhle ty věci, co jak pojedem a teda, tak to prostě jako fakt mi hrozně sedí a právě přesně, že mě to, hele třeba super příklad před Švýcarskem.
Já jsem chtěl zkusit z 290 kilama na mrtvolu, jsem chtěl zkusit prostě MRAP. A před Švýcarskem jako... Před těma závodama, asi prostě jeden z posledních těch tréninků jsem měl tak prostě deadliftku, tohle. A to jsi nakonec nešel, ne? Ty jsem šel něco jiného. Ne, já jsem šel normálně dvojky, protože jsem psal přesně Ríšovi. A tě řekl... zkusit MRAP prostě z 290, ne vole odpad. To byl týden do závodu? No asi týden nebo 14 dní, něco takového. No, a prostě přesně přišel to, tak nervovku si odpálit. No a nechci si prostě odpálit nervovku, protože já jsem takový debil, že bych to udělal. Jakoby sám sobě. Ale kdybys byl jakoby začátečník a měl bys třeba se 150 kg tohle jo, tak tě to tak nevadí. No, i když to procentuálně může být váha jako procentuálně podobná k jaký tvojí max je to jako relativní, ale ta nervovka prostě je malinko jiná. Pořád čím zvedáš víc, tím je to náročnější jakoby ukočírovat ten trénink. Přesně tak, není to prostě přímo umění s těma váhama. Jo, přesně. No ale tak prostě to, takže jakoby potřebuju nějaký jako krocení a nějaký ten vhled a jako ty zkušenosti. To a my spolupracujeme někde baví jako od září vlastně jako loňského roku, kde já jsem jako zaličil. A my jsme se o tom bavili už jako v průběhu nějaké loňské sezony. Říkám, hele, potřeba bych zlepšit, tak tohle něco vymyslíme spolu a začali jsme. A mě to tak hrozně sedlo. Já jsem se toho jako bál, ale další věc je, že já když se jako vybírám trenér, já potřebuju k tomu člověku mít nějaký osobní vztah, nějaký vztah. Jako... Určitě. Věřit mu, mít mě důvěru, protože jako reálně tvůj trenér o tobě ví pomalu víc než tvoje rodiče. Jo. Ta víra je důležitější než samotný systém, protože to hledáte společně třeba, že jo, tohle. Musíš mít prostě v toho trenéra důvěru a musíš ho nějakým stylem jako i obdivovat, nějaký své respektovat, přesně tohle, prostě tohle pro mě jako znamená trenér. Výsledky u jiných lidí třeba nebo spokojenost jiných klientů, tak to jasný. A prostě kámo, hrozně mi to sedlo a prostě fakt si myslím, že už první blok, který jsme spolu jeli nějakým stylem. Máš mega tak jsem najednou úplně říkám, ty král, prostě jo, vím si, že třeba jsem jakoby od září, když jsem v té době měl jako nějakou maxku na trap baru, tak jsem měl kámo nějakých třeba 320 kg, něco takového. Okay. A na pamatuju, až tenkrát, jak se tam ty nezateš, kam ty vám to nedá. A já jsem kámo zatáhl na trap baru na závodech vlastně v Kladně, tak jsem zatáhl 370. To je pěkný progres. Že jako 50 kg progres a jenom tím, že prostě jako ale to já si přesně pamatuju ten rok předtím, jak jsme se o tom tam bavili, že prostě ty nohy, že prostě ty máš silný nohy, ale nebyl schopný prostě jako vysepřený okolo těch kolen. Ten core a všechny tyhle ty věci a prostě jakoby i to. Já jsem v životě třeba nejel kámo dropy jakoby na tom, že prostě jedeš třeba jakoby nějakou, jako třeba dvě dvojky jako těžší, nebo jednu těžší jedničku, třeba RP7, 8, něco takového. A pak jdeš třeba RP6 a jdeš třeba 3x6, 3x8, něco takového. Kámo, já jsem úplně třeba chcípal. Ale je to největší, to je jako že systém takových těch top setů, drop setů nebo top setů a back off setů bych doporučil každému vyzkoušet. A prostě dej si najít jaký procentuální třeba systémy na netu nebo nám napište. A jako, ale víš co, to fakt jako ti strašně helpne, v hledání té intenzity třeba, nebo i v tom obnovu práce a tohle, ale mě, když jsme u toho tréninku, můžu to asi pokračovat? Můžeš, no. Jo? Pohodě. Já mám pak jiný oslý můstek, takže... Jo, když to víš, tak to se stříháš. Ti to baví. Jsi takový náš podcastový barber. Přesně, přestříhne to. Když jsme u toho tréninku, tak abych to pak nezapomněl, jak jsme u toho trenéra tohle, tak jak se třeba změnilo nebo nezměnilo, nebudem říct, co dělal předtím, protože říkal, že by se stejně jako přetrénovával a že bys prostě... Jo, a já jsem se jako snažil, aby tam jako ty objem tohle, jakože to jo, ale prostě nebylo to tak kočírované, nemělo to takovou hlavu a patu. Jasný, ale že já jsem si všiml, když jsem na tom s tebou byl na tréninku nebo tohle, tak prostě, i když říká, že ti jako skrotil, tak pořád ty tréninky jsou mega dlouhý. Jo, mega komplexní, ale dává to smysl. Dlouhý, protože se vykecám. Jasný, ale nemáš i hodit doplňkových cyklů a tak dále, ale neznamená to vlastně, že ten objem nebo ten objem celý je třeba veliký, ale ta intenzita se prostě koriguje, aby to dalo smysl. Jo, prostě, hele, mě to strašně sedí, protože já prostě fakt přijdu na trénink, nemusím nad svým tréninkem vůbec přemýšlet. Jo, prostě jenom jako se soustředím na to, co to, a kouknu se do tabulky a jedeš. No a prostě vím, hele, tohle máš je to. Jo, ze začátku mě dělalo trošku ne problém, ale prostě potřeboval jsem se jako zžít s tím RPčkem, že jo. Jsem nikdy nepoužíval předtím taky. A taky jako mega mi to jako sedlo. A takový jako různý věci, že třeba, hele, kolik lidí jezdí třeba kufry, těžký kufry na konec tréninku.
Já jsem měl třeba trénink disciplíny. Jarušek. Já jsem, vůbec lidí to jako nevidí, že čeho se začíná těma disciplína. Já měl prostě různě disciplíny, jakoby pytle, tyhle ty věci, prostě tahy, nějaký doplňky. A pak předposlední cvik, třeba před powerplankem, tak jsem měl kámo v přípravě do Švýcarska, jsem měl prostě kufry. A měl jsem třeba, vole, já nevím, 4 serky, něco takového, prostě jakoby 4 rovinky, vole, kufrů těžkých, nějakých třeba 140 kg. A jsem to říkal, hej, kámo to, ale jako to fungovalo, protože pak ve Švýcarsku jsem čap kufry a člověk se do té nekomfortní pozice, jak na závodech často nekomfortní, že jo? Takže když se do toho, já třeba vždycky jsme říkali, nebo já jsem dřív měl problém na závodech, když třeba loglift nebo jaký overheady, hlavně loglift, takový, to je z těžších cviků, že jo? Jakoby, nejen technicky, ale i prostě ty váhy prostě jako nerovka. Nesouhlasíš? Ne, jo, ne, tak jako, ne, jako že musí se sejít, aby si zvedl prostě PR, se musí sejít nejvíc jako věcí, aspektů, než třeba na jiných věcích. Takže když jsem třeba na závodě ho měl jako druhý nebo třetí cvik, což občas nebo disciplína, tak jsem byl už v hajzlu třeba, po joku, po deadliftech a takhle. Tak jsem říkal, proč já na tréninku pořád ten loglift jdu jako první, že právě to je nejtěžší cvik, jakoby, víš, na techniku, na všechno, začít ne. Tak jsme třeba na začátek dávali v ten event day, jakoby, v tréninku disciplín jsem dal prostě jiný disciplíny. A až pak toho loga, ve finále jsem zjistil, že není zase tak hrozný, že prostě si ve finále warm-up z těch jiných disciplín. Ale někdy se zase, když měl těžký týden, tak zase ten log byl jako náročný, ale vlastně si pořád simuloval ty závodní podmínky, takže... Ale hrozně záleží, no. Spoustu přístupů. Prostě to je o tom, na co se připravuješ, jak se cítíš, jaký části roku seš. A to je ono, co jsem se chtěl zeptat. To, co mě zajímá, co probírám se všema, zase může to být pro někoho inspirace, ale zase úplně nekopírovat asi, že jako do podrobna je to prostě tvůj trénink přímo na tebe dělaný, ale jak máš aktuálně, může to vzít nějak komplexně, ten split, ten rozpis v týdnu třeba, nebo jestli to máš na týdenní cykly, nebo jestli to máš nějaký na dny. Nevím, mohl bych říct jako asi nejlepší příklad, nebo to by byl ten, jakoby teďka připravil na tu až. Jo. To bylo takový nejvíc to. A tam to bylo, hele, vlastně, abych to řekl dobře, jo, protože to bylo ještě jakoby v kombinaci s přípravou na Kladno, že? Protože to bylo chvilku od sebe. Tak vlastně, tak vlastně první trénink byl vlastně nějaký vlastně loglifty, plus doplňky, nějaké další věci k tomu. S tím, že logy se tam jeli, logy se jeli jakoby takovej, já nevím, teď prostě jako intervaly, že jsme vlastně začínali někde, že jsme začínali prostě asi 4x35 nebo 4x40 vteřin. Jasně. A nějakou minutovou pauzu nebo něco takového. A prostě a takhle pak ještě problém, spíš mě fakt zajímá bylo, že ten týden... Ale logy, nějaký doplňky, pak druhý trénink, myslím, že byly nějaký tahy a věci dejme tomu, že pondělí třeba log. No jo. Středa nebo úterý hned už. Já jsem měl 4 tréninky v týdnu. S tím, že většinou po tom logu jsem nebyl tak rozsekaný, tak pak hnedka jakoby další den jsem většinou jezdil nějaký tahy a jako věci k tomu. A co třeba a myslím kufry, že tam byly, a myslím, že tam byl i kufry, to nechci kecat, jsem si úplně nejsem 100% jistý. Pak byl třetí trénink, byly jakoby právě safe bar dřepy a nějaký hodně doplňky, jakoby různý třeba Russian leg rolls a nějaký prostě tyhle ty. OK, takže jakoby trénink po deadliftu. Jo, ale třeba jsem tam měl den nebo dva jakoby okno na nějaký ten. A mě to docela vyhovovalo po těch deadliftech, že ty dřepy, jako jak kdyby vole, jsem se na tom rozhejbal ty rozsekaný vole záda a bolavý všecko z toho deadliftu. A poslední trénink v týdnu byl zase jakoby log, ale na jedničku, jakoby, tam byl nějaký ten, plus nějaký jakoby dropík s tím, že jsi tam měl jakoby jenom čistě press, že jsi prostě jednou přemístil a nějaký to. A k tomu byly ještě nějaký pneušky, myslím nějaký pytle, jako přenos. Prostě takový event day s logem navíc. Jako, jo, něco takového, no, prostě, jo, že se tam měla pneuška a jel jsem tam, myslím, nějaký pytle, jakoby na rameno a myslím, že přes laťku prostě tak, abych jakoby trošku nasiloval ty šutry. Okay. A pak jsme jezdili u Máry vlastně s tou pneuškou a s tím jsme jezdili i šutry, protože jsme si od kámoše jsem sehnal nějaký říční kamery a máme nějaký atlasy, takže jsme jezdili atlas na rameno a tyhle ty věci, aby jsme jako co nejvíc nasimulovali jako to, co má být v té aši, že? Okay. A jaký třeba doplňkový cviky, jakoby kulturistický, tak třeba záda si dával deadliftům, nebo máš je třeba k těm tlakům? Hele, tam jsou prostě nějaký jako přítahy v předklonu, tam byly schyby. Myslím, že tam byly. Myslím, že byly u deadliftu, něco u deadliftu, něco možná i u těch dřepů, takový rozhozený. Že to je právě zajímavý, že nemusí se vždycky vzít jako záda, deadlifty a záda, nebo takový jako tlaky se zádama, ale že můžeš klidně mít vlastně, když máš ten objem práce, něco to je dobře udělanou, tak můžeš mít vlastně klidně cvik na záda v každém tréninku v vozovkách. Jste strongmanem o zádech, pak v těch disciplínách jako mega, že jo? Takže jo, přesně, no. To mi to zajímalo, jak to. No tak takhle, ale jakoby teď to zase měl jako jinak, jsem
že teď jsem měl taky jako 4 tréninky, ale s tím, že jsme prostě vyhodili skoro všechny disciplíny teďka, jakoby, aby se trošku po té až si člověk odpočil před tím logem a jeli jsme vlastně pondělí byly přemka s Exlem a nějaký doplňky k tomu a push pressy s Exlem. Doplňky na co, na vršek těla? Nebo? Jo, vršek nějaký. Říká Luboš zbraně. No. A pak druhý trénink byly právě jako tahy, jakoby ze surplusu právě na Exlu nebo na silver dolaru, prostě to. Jasný. Jakoby, aby se nasimulovalo to, co bude teďka jakoby u tebe na závodech v tom Děčíně, že jo. Pak třetí trénink vlastně byly, dá se říct, klasicky zase jako dřepy a doplňky k tomu jako spíš na nohy, nějaký prostě hyperextenze tam byly, takovýhle prostě všechno možný. Chci ti vidět na hyperextenzích, kámo. To bude Kyriakos. Dobrý, já dělám jako hodně tak, jako, že seš tak jako vohlej, abych stejtil svého ty hamstringy spíš. No. A to tak by to měl dělat skoro asi většina lidí, bych řekl, jo. Prosím vás, dělejte to taky takhle radši. Poslední trénink. A ne na spotky za. Poslední trénink, ty nevím, co teď bylo. Tam byly jakoby logy, no, těžký jedničky logu, prostě předtím se glibem. A co bench, jakýhle horizontální tlaky? Jo, teď jsem je tam měl 5x5 a jakoby... K čemu jsi to měl? Jakýmu tréninku? K těm tlakům, nebo to jsi měl nějak bokem? Já jsem měl kámo po tahách. Jsem měl benche, 5x5 benche po tahách. Jsem odjel tahy a to jsem měl teďka asi 11 sérií pracovních mrtvýho tahu. Jsem měl 6 tak pak si lehneš, že to si odpočineš ležeš. Měl jsem 6 sérek jako dá se říct, nebo 5 sérek jakoby těžších, nějaký trojky. Pak jsem měl ještě trojky jako dynamiku potom a pak jsem šel ty benche a ty benche mě hrozně srali. Já to bench press nemám rád. Jako věřím, no. A jako máš maxku na bench press, když to jsem... Ty asi 185 kg. Takže dáš na push press na ose víc než na bench. Jo. Tak jak já, to je dobrý. Já taky. Bench press. No ale chtěl bych dát třeba 2 kg na podzim, třeba když bude jako čas nějak po sezóně, tak jako ten bench trošku pohrotit, uvidím. A ještě jako poslední otázka o tom tréninku a nechci úplně tady, aby si vyzrazoval nějaký know-how jako team circle a tak dále, ale třeba když máš tu přípravu na závody, dejme tomu, že trvá 2-3 měsíce, 3 měsíce, nebo to můžeme to vzít, že trvá půl roku, ale trvá od na sezónu spíš myslíš, ne? No, spíš bych řekl teďko na tu až. No, tak to byla vlastně víceméně od Švajcu. No, jako tam právě překážel to Švýcarsko. Takže... No. Tak na Švýcarsko. To je prostě nějaký závod, tak to bylo třeba, to je poslední fáze, když už fakt jako ladíš na ten závod, tak kolik to je, třeba 2 měsíce? No, třeba asi, jo. A dokázal bys nějak popsat ty týdny, jestli třeba jako nahodím, jo? Jestli máš třeba těžký, lehký týden, nebo jestli lineárně přidává váha, nebo jako myslím si, že my jsme jako jeli nějak tak jako přidávačku k těm závodům. A prostě jako, když se tam naskyt nějaký problém, že by něco jako bolelo, to by jsem měl třeba předtím, třeba před tím Švajcem jsem tohleto měl, že jako by jsem si tam nějak blbě bloknul záda prostě úplně mimo jako fitko. Třeba u toho, že jo, u vydávání pračky nebo tak. No, jak jsme byli v lese, to máš jen ty, tam byli v lese na dříví s tátou nějak a vystydli mi záda, pak druhý den jsme přijeli do fitka a já jsem se kámo na kdybyste dal na poli, vole, tak máš. No, já jsem to, víš co, on to bylo v zimě někde v tom únoru, já jsem se na toho pro jako tašku dal. To je nejhorší. A jenom ani jsem na ní nešah, nic jsem nezvedl, on jenom prázko ASIčko prostě v tom sekole. A úplně, já jsem byl, tak taška v autě, boty, vole. Jo, a seš to. Jsme prostě skleněnky, vole. Jak to máš rosický, vole. Jo, já jsem to kámo pořádně jako prohřál, promasíroval, dali jsme na to jako hřejivku a spal jsem celou noc. Jsi říkal, že ti táta tu jako ASIčko zevnitř, že ti narovnával nějak, ale nevím, jakou sondou nebo nějakým, víš. Spal jsem na té topící dečce. Jo. A fakt se to, a ono mi to docela povolilo. To je taková dečka, co někomu zapálila barák, ne? V Americe. No, dost často se to stalo. Z zásuvky, které vyndáš. A tak na tom jsem jako spal a povolilo to dobře. A jako by pak, ale ten další týden jsem měl jako díl, že jsem měl svěrač, nebo co, že to povolilo? Ne, ty zablokované. Ty záda. No a teda potom ještě něco v těm tréninkovým týdnům nebo tak v té přípravě. Je tam nějaký třeba speciální finish, něco děláte speciálně? No prostě týden před závodem takový taper, tam se jdu jako na pohodu ty a jinak jako... Jo, každý se na to ptáme, že prostě se třeba preferuje, většinou zjistíme, že většina lidí preferuje jakou tu samozřejmě lineární nějaký přidávání a jestli to jde jakoby jenom lineárku, nebo tam jde ty těžké lehké přidáváš. Jako, když třeba jsem cítil, že jsem nějak jako hodně v hovnech, tak vím, že jsem jako třeba nějak před tím Švajcem taky cítil, že jsem jako unavený, tak jsme se jako dohodli, že dáme takový týden takový jako lehčí. A prostě abych se jako lehce odfouk, ale to. Okay, hele, my tady furt mluvíme o tom Švajcu, tak to bylo tvoje první závody v zahraničí? Jo. A
Jak jsi to bral ty závody, než jsi tam měl? Cítil jsi jako, že to jsou tvoje největší nebo nejdůležitější závody kariéry, nebo jak jsi k tomu přihlížel? To nevím, ale bral jsem to jako mega výzvu. To se mi to fakt za další jako super zkušenost. Že to bylo něco nového. Super vejlet, jako to fakt to bylo to fakt stálo za to. Můžete kouknout na video u nás na kanále? Jo, koukněte, tam je to dobře vidět, to bylo fakt jako skvělý prostě. Zážitek, jako musím se na celý život. A bral jsem to jako, že prostě jsem chtěl jako tam ukázat jako top formu a nějakým stylem jako právě si vybojovat jako tu letenku a na to mistrovství světa. Což se povedlo? Jo, to se povedlo, jsem rád jako strašně to a bral jsem to jako takový prostě start sezon, jako opener, který a myslím si, že se mi to docela, jako mi docela i to sedlo, že jako Švýcarska, jako ne, myslím to se to povedlo, s ohledem na to. Mohl bys být ještě nultej třeba, no, kdyby to bylo lepší, jo, ale... A tak jako ty mám mrzí, že se mi nepovedlo odchodit tolik, kolik jsem chtěl s tím pytlem, že jako to. Jediný, na čem jsem tě porazil. Já jsem tam s tím couval, vole. To je jediný. Já jsem si musel a to mi hrozně sebralo kámo. A ty jsi byl hodně nasraný. Jediný, co mi ne, to jako jsem nebyl nasraný, ale jako jediný, on s tím chodí třeba 3 hodiny v kuse a říkám, to není možný a já, to je jediná věc, která se mi to povedla. No, je to mě mrzí, že jsem chtěl jako ukázat úplně dominantně. Kdybyste mě poslouchali s tou technikou, páči byl jiný ten pytel. Jo. Já jsem poslechnul, ale nejlíp to pak vzal Willem, že jo. No, prostě jenom já a Willem jsme to nesli na vejšku. Jenom on ještě vejš. A víš, já jsem zase jako říkal, že když jsem zvyklý z tréninku takhle, tak prostě jasně, no. To. Ale povedlo se ti to. Máš v plánu ještě nějaký zahraniční závody, kromě toho Irska, kam předpokládám, že pojedeš teda? Kromě naturálu? Letos? Hele, letos ne. Příští rok? Uvidíme tohle. Jako naláká ti to obecně, že... Jo, jako láká mega, ale mě jakoby láká, nebo já bych chtěl, když už bych jel jako ven, tak bych chtěl za první nějaký fakt jako velký závody. Okay. A další věc na to jel, hele, hraju si částečně s tou myšlenkou. My bys měl jet. Když jako se mi povede ještě jako vypilovat tu formu a zlepšit se ještě přes jako zimu a být jako, a povede se mi být zdravý a všechno bude jako cajku, tak třeba mě jako láká se na to jako nějakým stylem nějakou kvaldu nebo něco takového zkusit. Jakože až další rok, ne ten rok? Ne, tenhle rok ne, až jako další. No, kvaldu na příští rok, anebo kvaldu až příští rok, jakože až vidíte. Asi kvaldu až příští rok, hele nevím, já tohle ještě prostě říkám na po sezóně, až tohle budu mít všechno, co mám na to splánu za sebou, tak si jako sednu, jako urovnat si teda, co by to, co zhodnotíš jako damage po té sezóně, prostě jako co máš teda za závody pro mě, že to... Jenom tak v rychlosti, jak ty byla Až, byl Švajc, Kladno, Až, teďka Swag Day, že jo, Excel Boy, Golčák bych chtěl ještě letos odjet a pak to Irsko a Trap Bar Cup. Takže máme 8 závodů a nepřemýšlel jsi právě, že třeba, nebo mě spíš o to, jestli tě to třeba láká do toho Polska nebo do Maďarska si vyjet, třeba místo Kolína, kdyby někdo chtěl jet tady u nás, nebo místo třeba Děčína, že by si jel třeba tam naopak. Když bych věděl nějakým stylem dopředu, že jako tam mám jet a to. Tam je to těžký docela. Já vím, jako věděl dopředu, vím, že prostě ty pozvánky chodí. Ale příští týden závod, bereš, nebereš. Ale většinou to je většinou vypadne. A mě šlo spíš fakt jenom to, jestli máš třeba jako tu motivaci, že... Jo, prostě... ale říkám, mně by se líbilo to. Já jsem říkal, že letos, jako, to jsem řekl na začátku sezóny, že bych chtěl prostě zkusit to Švýcarsko, když vyjde, tak Irsko. Podívat se, jak to jako tam chodí, jak ty závody mají dělaný, jak mě to tam prostě jako sedne a teda. A další rok uvidíme, co to. Jako chtěl bych prostě tady v Čechách minimálně jako závodit prostě takový ty srdcovky, což je Kladno, Až a Golčák, jako to jsou 3 závody, které si myslím, že to a Trap Bar Cup. A jakoby to jsou takový ukončení sezóny, vidět. Jo, je to ukončení sezóny, je to taková tradice a je to prostě něco, co se mi mega líbí a jako tu myšlenku a ty věci kolem toho prostě, i kdybych tam měl prostě jít a zvednout 100 kg, tak jako bych tam chtěl prostě závodit, že je to takový jako... Už jen kvůli těm lidem, že jo, tak, jako přesně tak. A Až je srdcovka jako... Jasně, rozumím. Prostě. No, schválně, co je nejlepší závod český? Jsem právě na to nechtěl ptát. Nechtěl právě, nevím proč. Nechci naštvat Leoše s... A to není o tom. Ale pro mě je kamo Až, prostě jako srdcovka, to je absolutně prostě... Je to kvůli těm stromům samozřejmě, co tam jsou. Já že tam jako to prostředí, jako to, ty letos ta atmosféra, to bylo strašné. Letos to bylo... Ale mě jako letos, já jsem úplně byl... Jako když jsme šli pak jako s Robertem, že jo, na ten
na ten hold a teď jako celá ta až jako to úplně Já to natáčím na telefon, jak mě to normálně, ano, jak je to normálně, já ti říkám, že ty lidi zdrželi za mě, kámo, to kladivo. To bylo úplně neskutečné. Ale stejně jsme si nebyli jistý, jestli jsi vyhrál. Ty. Nebyl, ale já jsem si myslel, že jo, ale ty jsi byl takový jako... Já jsem nebyl jako si jistý. Nevěděl. Kolik jsi vlastně o půl bodu? To bylo úplně o nic, jo. A to ne, rozjebal to. No to je jedno, ale prostě... Není náhodou druhý Čech, co... Jo, jasně, jsi druhý Čech v historii, co vyhrál faši. Největší mazec. Jedinej. Pak z celý tý Aše letos bylo to, jak prostě my jsme tam jako stáli a teď tam stál už Robert, stál jsem tam já a teď Leoš se jako zeptal, tak co zůstane ten titul doma a teď já mu prostě, já nevím, tam bylo třeba 800 lidí, nebo 1000, já nevím kolik tam. 1000, ale jako raketa. Jako raketa, prostě narvaný Sadimír, úplně fakt jako narvaný. A teď vole prostě všichni doma, a úplně, kámo, tu danou chvíli ve mně projela, normálně ti říkám, že měl Adrian tepovku 300, ty vole, prostě úplně. Já jsem si to mega užil, no. To je šílený, kámo. Já jsem ti fandil, ty vole. A pak jsem jako zamáš jsem slzu, když hráli hymnu, no. To bylo jako poprvé, co vlastně nehráli hymnu jako na závodech, že? Nebyla to mě připravil polskou hymnu. No, jako, to mě hodně zahřálo, Fríčko, jsem happy, no. Hele, ten půl bodu, kde se zlomil ten chleba, ten půl bod, kde jsi to vlastně získal? Na tom kladivu. Protože Robert do poslední disciplíny on před poslední disciplínou vedl o 1,5 bodu. On vedl, jo. A vy jste začali jak vidět dva rozhodčí, tak každý jinak. Já jsem vůbec nevěděl. No, já taky, ale mě to právě říkal. Viděl jsem, že jsi byl díl, ale... No, ale oni mi to říkali, že prostě až uslyším stejně, i když ho uslyším, tak prostě ať držím prostě úplně, i kdybych měl umřít. A já říkám, jo, tak... A o kolik sekund to bylo? Já vůbec nevím, já jsem to nezjišťoval. Já nechápu, že jak jsi mohl porazit na holdu polského Roberta, prostě, který má ramena. Já byl ready prostě umřít. Já to nechápu. A nevím, prostě... To je ta hlava, jak říkal, to je ta hlava. Ale já už byl ready, já už byl ready jako umřít po logliftu. Tam se to jako u mě zlomilo, že jsem říkal, hele, tak jako loglift jsme byli první. Teď jako my jsme vůbec původně, jsme se s trenérem dohodli, že vůbec 300 pane nebudem zkoušet. Protože měl PR jako 330, že jo, no, bylo 20 kg. No a pak na stipbaru nebo co to bylo? Pak jakoby z toho, jak fandili, tak pak nějak mezi disciplína naměřovali jenom. Co to bylo těch 300 pane? A já tam říkám, no jo no, ty jsi úplně magor, ne? A já jenom, no jo no, to je život. My jsme se bavili, že ti vlastně vyhovuje víc testy v barkách, pak jsi dynamický bod sám od sobě. Ale právě proto tahám víc na té měkké ose, protože jakoby mě ten dotah jako toto, ale musím prostě ještě zapřít ten dotah hodně, no. Ty dotahy jsou kámo strašný, to jsou prostě... No jako oproti týmu startu. Na týden než já dotáhnu. Jsi prostě pánevní člověk, no. Pánevní člověk. Prostě máš boky jako skříněk, říká Eva Farná. V dobrým samozřejmě. Já mám takovou jednu otázku. Nemusíš tak odpovídat, ale bavili jsme se tady o tom OSG, už jsi to tak jako naznačoval, že teoreticky o tom přemýšlíš. A taky hodně divoký oslý můstek, ale hodně lidí nevěří tvému přirozenému talentu. Já se chci tímhle zeptat spíš, zdali máš v té hlavě třeba nějaký milník, který by to změnil. Hele, nemám a řeknu to úplně jednoduše. Vím, že tomu hodně lidí nevěří, že jsem natural, že jsem čistý. Jejich problém. Co? Ne, ale já za to děkuju, protože to je největší. Hele, naturálově, když někdo mám člověku, který fakt, já mám absolutně svědomí čistý, a když o tobě lidi říkají prostě, že musíš sypat, že prostě tyhle výkony jako nejdou naturálně tohle. Kámo, to je jako důkaz toho, že s trenérem děláme něco dobře. Kámo. No a hlavně ty, a to je největší jako pochvala, kterou my ty lidi můžou... říkají, tak začne sypat u 100 kiloglyftů, že jo, takže... Hele, jako to je jako každýho věc, ať si každý jako dělá, co chce každýho zdraví. Jasný. Ale pro mě je to, hele, když to ty lidi říkají, ať to říkají, mě to fakt jako vyloženě lichotí, protože to je fakt největší lichotka, kterou... Svrbí tě to tam dole trošku. Jo, úplně mi to dělá dobře, ale jako, fakt bez srandy jako to. Abych jako jenom vložku, že to, že vlastně, proč se na to, no, proč to řešíme, tak že jdeš vlastně toho Irska na to mistrovství světa, té naturální federace vlastně britský, aby jsme jako do kontextu, kde jsou vlastně testy z moči. Teď nově se dělají nově testy. A ještě tam je detektor lži, vlastně, no. Abys jako, jasně můžeš, hele, chytrolíni budou říkat, že všechno se dá ochcát. Vysadil si dobře brzo, ale jaký keci, hele, jasný, ta výkonnost je konstantní, prostě jak se zlepšuje, prostě jsou tam mega výkyvy. Tady spíš záleží na tom, jaký člověk, jestli by se s tím smířil. A proč bys to dělal zrovna, jako, proč bys to ty dělal? Ale víš co, já bych to hlavně, když jdeš vyhrát. A jako
to otestují určitě. A jasně, já se tam nevyznám, možná existují látky nebo... Jo, jasně, ale na to musíš mít podaný prachy a nebejt student, který si vydělá 8 měsíčně na brigádách a rád, že. A za druhý, sám se za mnou přišel v Aši, byl měsíc před Swag Dayem, jestli nezařídíme prostě kvůli rekordu, to chci říct lidem, jo, že já samozřejmě nemám důkazy, jestli jo nebo ne, ani jedno, jo, já neříkám, já ti prostě věřím, znám tě a tak dále, ale ty si přišel za mnou, prostě jestli bychom na ten Swag Day, který byl, říkám, měsíc po Aši, jestli bychom nezařídili asi za kolik, 15-20 litrů prostě testy, úplně i z krve, letenky kompletní ještě. Screening a plus letenky vlastně pro člověka, který z té federace přijede, aby jsme, když ty si vlastně na Swag Day dal 190 na loga, že jo? Což je plus 20 kg jako svěťák, že jo? V té federaci naturální by to byl světový rekord logliftu a sám si nás požádal, jestli bychom to nešlo zařídit. Já jsem mi říkal, že se to úplně jakoby nehodí a že to není prostor a že nechceme ždímat dál prostě z toho obrovského rozpočtu, že by se to možná ztratilo, ale že prostě jsem tě jakoby odmítnul v tomhle smyslu, ale proč by si kurva za mnou chodil a žádal o tohle, ty největší testy, co existují. Takhle, jako upřímně, jsou lidi na scéně, kteří jsou toho schopní, ale jako za mě třeba Štěpán, jeho svědomí to nedovolilo. Prostě každý dělá, co chce. Kdo mi chce věřit, ať mi věří, kdo ne, tak ne. Kdo chce vermomocí prokázat, vole, to, že prostě čistý nejsem nebo jsem, tak kámo, ať vysolí 20 litrů. Já na ty testy půl klidně, hele, ve dne, ráno, v noci, ty vole, zbudně o půlnoci, já ti klidně, vole, ten vzorek dám a dám ti vzorek klidně něčeho jiného o půlnoci, že jo. No a teda, je teda něco... Tyhle ty testy s tím jakoby logliftem, že jo, protože prostě jsem se dozvěděl, že svěťák v té federaci je 170 kg na loglift. Říkal jsem, že by bylo super, kdyby ten svěťák byl v Čechách, nebylo to nějak, že bych si chtěl takhle honit triko, jakože mám světový rekord, blablabla. Prostě jediný, vole, reálný svěťák prostě jako to samý, že národní rekord. To je jako, že bych teď mohl tady chodit a říkat, no, já jsem jako mám národní rekord v naturálech, vole, takovýhle píčo, to ne. Ale spíš jsem chtěl, aby to bylo jako v Čechách, aby prostě jako se řeklo, hele, v České republice jsou prostě silný, vole, fréři, nazdar odchod, jo. A my jsme tohleto řešili i na Kladno, jo. Že prostě když dám 108 tak to a zkoušel jsem to. A už jako, že jestli přijede to a že by se, a tam se jako nějak mluvilo, že by třeba i nějaký ten jako týpek z toho Natural Strongman přijal, že bychom nějaký ty testy udělali, pak nakonec to jako sešlo jako z jejich strany, ze strany jako mě i vlastně Lukyho jako pořadatele, o to byl velký zájem. Hold prostě se jako nestalo, ale říkám, jako Mě příští rok, jestli si ty závody nebo ty kvalda bude třeba dělat u nás. Jo, jako bylo by to plánuje Luky, no prej. Líbilo by se mi to a jako říkám, prostě když to, tak jako kdykoliv na ten test bych šel. Jako zase by to bylo fajn, že když bys takhle naplánoval už dopředu a byl bys tady třeba ty, třeba Tomáš Procházka, blablabla a prostě najednou by tady bylo třeba 10 borců, kteří chtějí nějaký ty rekordy utáhnout příští rok, tak se ta letenka, najednou se ti to rozpočítá mezi a je to úplně, je to zadarmo sféru. A bylo by to super. S nějakým masnovatorem, že snad třeba letos ještě budou někdy dělat nějaký record breakers, jako tady v Evropě, tak třeba když to bude příhodný. Jasně, ale a nebude to někde úplně na druhém konci Evropy a nějaká cesta, ale tady to propagací, jako podívat. Ale tady to propagací, že pak najednou tady bude 10-15 sportců, co budou chtít něco překonat, tak hned se to může zařídit, že jo? Paráda. No, mě právě zajímalo, takže neplánuješ, jako já vím, že se blbě o tom jako mluví, ale já jsem si prostě říkal, kdybys jako vyhrál právě to VSM naturální, tak jestli bys prostě fakt neuvažoval, neuvažuju o tom, nebo takhle, hele, já jsem o tom uvažoval už asi milionkrát. Okay. Jakože jsem o tom přemýšlel hodněkrát, to je pravda. Ale já jsem se vždycky dal na papír jako plusy a mínusy. A mě těch mínusů je asi 1 000 000 a těch plusů je jenom pár. Dobře. A mám z toho zcela upřímně, mám z toho obrovský strach, co se týče zdravotní stránky, jako fakt extrémní. Ono pro velký lidi, jakoby... No, ale já vím, jako, že víš, já znám prostě jako rodinnou anamnézu, co se týče nějakých prostě vysokého tlaku cukrovky, těchto věcí, prostě to, s tím jsem vůbec znamený a prostě vím, že tyhle ty věci ti to můžou jakoby prohloubit a můžou ti to uspíšit a to, že jo, tak jako proč budeš si hrát s ohněm, mě to jako za to nestojí. A když se nějakým stylem jako zlepšuju a jde mi závodit jako na čisto, tak jako víš proč. A kdybys třeba zjistil třeba na krevních testech, že máš třeba sníženou jakoby produkci testáků a tak bych napsal jen Čeroubalovi, jak mi namíchá nějakého TRT, jakoby opravdu jako v uvozovkách bezpečný, prostě normální jakoby terapie opravdu lékařský, která by ti třeba tu výkonnost mohla v dalších 5%, jo, jako plácám, 5% třeba zvýšit, ale pořád by to vlastně byl zdravotní jakoby léčba, nebylo by to zneužívání čtyřnásobný. No jasný, kdyby to byla léčba. Už bys nebyl samozřejmě naturál, to je jasné, ale prostě to byla léčba, okay. To je třeba to, o čem já jakoby přemýšlím už dlouho a jednou se to stane prostě.
Jo, tak ale hele, protože bylo 40, čím víc ti bude, jasně. budu mít, když mi bude 40, budu mít prostě 4 až 5 zdravých, krásných dětí, budu mít pořádný životní pojištění a tyhle věci. To je přesně, kámo. Tak do toho třeba jako v rámci nějakého TRT nebo nějaký léčby půjdu, ale v rámci vyloženě léčby. Ale jako říkám, nikdy. A musel by se zjistit, jestli to, že? Ale v současné době se toho no prostě a teď jasný, mega bojím. Já s tím naprosto rozumím, jako mám vlastně na to podobný názor, ale jako si představ situaci, že by se fakt ještě, já si myslím, že se ještě zlepšovat budeš, jo? A teď si představ, že by ti třeba fakt, jako, nevím, chybělo pár nějaký výkonností na to dostat se třeba na World Strongest Man. A že bys fakt třeba nějak rozumně, i kdyby to byl prostě jeden test. Asi v současné době ne. Nikdy neříkají nikdy. No jasný, já nechci, aby si jako říkal, že ale říkám, že to a hlavně nikde není psaný totiž. Když jsi dobrý na čisto, že já budeš vím, dobrý to určitě ne. A to jako si málo kdo uvědomuješ. Ale... Myslím si, jo, jsi dobrý nasypaný. Teda jsi dobrý naturálně. Tak když to tam kámo pošleš, takže budeš úplně to je jako mega point. Na druhou stranu statisticky, jo, to, že bych 80-90% to fakt helfne. Určitě. Ale zase bavíme se o tom, že prostě máš nějakou tělesnou konstituci, jsi obrovský, prostě i tak, výkonnost a kondice tam je. Ve finále bys fakt říkal, mohl bys mít kvůli tomu vyšší tlak, mohl bys ve finále i kondičně to být hůř, srdce, že jo, všechno. No jasně, no. Nikdy nevíš, ale právě jsou ty rizika, ty člověk si neuvědomuje a jsi jako normální chytrý člověk. Tohle prostě jako zatím hele nic, no. Jako, je to dobrý, já ti nebudou věřit. No. Ale jo, tak nevěřím, říkám, jako, hele, já za to děkuju, je to velká pochvala. Jako, jo. A říkám, ale stejně načural. Když bude někdo prostě mít zbytečných nějakých 20 litrů, jo. Tak ať mi je dá, prostě jdem na test. No problém. Jako. Já z tebe si to ojebali, ale je to podplacený. Jako to bude, ale víš, jako já to moc myslím, když jako pak někde lidi to, a my jsme se o tom bavili i předtím. Tak ty se o tom taky nechceš se tím jako plácat. Jako víš, ale že prostě se někde na závodech jako chodit a plácat a jo, já jsem naturál a vy co si pete, tak... Není potřeba to řešit. Mně je to úplně jedno, Hele, když je testovaná federace nebo testovaný závod, tak je píčovina tam chodit nasypaný. To si myslím, že jsi jako když nevíš. Ale když je vole závod, kde se jako netestuje, tak ať si každý co všichni mají každýho svou možnosti, přesně, mají stejné podmínky. Já to taky to, aby to úplně jedno, kámo. Jo, a prostě absolutně všechny vole lidi, s kterýma závodím, jako třeba tady prostě v Čechách nebo kdekoliv. A prostě a je mi úplně jedno, jestli je čistý, nasypaný, nebo to prostě ve chvíli, kdy ty kluci jsou slušní. A myslím si, že tady ta jako komunita těch lidí, co závodíme mezi sebou, tak si myslím, že to je jako dobrý. Že, jako, já bych taky řekl, že jako 100 a mám jako prostě extrémní většinu těch lidí, těch závodníků fakt mega rád. A prostě je mi úplně jedno, kamo, jestli prostě spolu závodíme a ten tam má vole tohle, ten tam to, anebo ten nic, je to úplně jedno. Okay. Úplně jedno. To je správný mindset. Tak dámy a pánové, jako klasicky si dáme ještě se Štěpánem tady grip challenge a uvidíme, jaký pak má úchop. Připomeň si to, jak potřebuješ. Jsi levák? No, já zkusím nejdřív levou. OK. Pořádně, musíš úplně psycho, kámo, ale. Jo? No, to můžeš ukázat, ty ještě jedeš, jo? To se zase... 61,3. Ukaž? OK, tak to jsem neměl, kámo. Pak se úplně fakt jako, úplně se celý zatíklidně, vole. Pak jako dohoven, no. Úplně fakt, jak kdybys měl úplně rozdrtit, ty vole, něco, co úplně ničí tvoji rodinu, kámo, vole. Tady 64,1. OK. Docela slabý uchop, ty vole. No. To je ono, jemu dej pořád to bezdět. No, 70,1. Ukaž? Tak to už je dobrý, teď by to, asi vole, nadál by to asi hned na první pokus, kdybych se to dal, vole, tak by to možná, tak. Já tam mám tipy do tréninku. No. Jestli takhle mohl bys. Třeba pro... Tipy pro jestli pro začátečníky, hlavně do toho strongmanského asi nebo obecně do silového tréninku, jestli máš nějaký tipy, co tě takhle na první dobrou napadne, ale co třeba lidi dělají blbě, nebo... Pořádně se rozcvičujte. To je jako úplně tip, podle mě rada nad zlato, protože já jsem zastánce toho, že se máš fakt pořádně jako rozcvičit, připravit, rozehřát. Tak dává to jako logiku ze všech úhlů, že jo? Jako, a neříkám, že to úplně vždycky dělám, občas přijdu na trénink, tak jsem tak jako projedu ganem, trošku si zahybu, okolo zvedat to. Pak vím, že ten trénink stojí za hovno, vždycky si říkám, proč nějaký ten se nerozcvičil, že jo? Je pravda, že ty jsi tu se hodně poctivý a to... No, to se jako snažím fakt to, nějaký jako... takový ty a válec a to já se projedu prostě ganem, dám válec, do toho ještě jako nějaký mobilizace, aktivace, tyhle ty věci prostě různě mám od mojí fyzioterapeutky různý jako typy, triky, co a jak, víš, takový prodechávání a tohle, tak to mi jako hodně sedne. Takže ty rozcvičky určitě to je jeden tip. Pak druhý tip je podle mě poslouchejte svýho trenéra na slovo. Okay.
A když nemáte... Jinak Když ho nezjistíš, nemáte, tak si ho najděte. jinak nezjistíš, jestli to je dobrý, nebo že Jo, Takže ale myslím si, do toho, že prostě jako fakt důvěřujte svému trenérovi a poslouchejte ho. a komunikujte. Komunikujte s ním. No to je nejdůležitější, jak to spolupráce o ničem. Pak svoje selhání hlavně neházejte na trenéra, protože prostě jako vždycky to je vaše zodpovědnost a ten trenér je jenom takový ten Průvodce. jako průvodce, takový ten prostě, co ti podá tu berličku na tom, že jo, jako. Takže jako poslouchejte trenéra, důvěřujte mu. A jako pak další věc, jako zahoďte ego na těch tréninkách, protože trénink není závod a ono by se to ego mělo i zahodit prostě na těch závodech. Ale jakoby, víš, prostě jsou dny, kdy ti to prostě nejde, dělám to přes koleno. Jo, když prostě přijdeš unavený na trénink nebo něco se děje, není něco dobře, tak úplně jako to tam rvát, že jako prostě dneska jsem prostě měl dát 200 pade na táh, ale vole, zrovna není den. Lidi se upínají na to, že teď to mám takhle napsaný, jako to musí takhle být. A... Proto dobrý je právě to RP, že to jako pracuje s tím pocitem, že jo, prostě, že jako RPčko v tomhle je vlastně takový... Je jako fajn, no, takže to si myslím, že jako to. A pak podle mě je fajn ještě jako dělat i do cvičky, což je věc, na kterou já třeba poslední dobu docela seru a mrzí mě to a měl bych se jako v tomhle hodně zlepšit. Ale takový ty do cvičky, jakože dotrénuješ a pak prostě jdeš ještě třeba jenom vyházet nohy jako na kolo, jenom lehce úplně, nebo si prostě dáš jenom lehkej, úplně lehonkej strčník, žádný vole jako natahování na skřipec, ale jenom takový. A myslíš, jakoby kvůli třeba lepší regeneraci? No, jako lepší regenerace, zároveň sklidnění hlavy, třeba. jo, právě ten cooldown, jako, že si myslím, že to je docela dobrý a jako vím, že když to používám, takže pak z toho tréninku nejsem tak rozsekaný druhý den, mi přijde třeba to jenom jako pocit, je to nějaký třeba placebo moje. Jako. Víš, jak já jsem na studiem a že úplně to jako nehraju extrémně v pořád, jo, ale existují studie. Ne, že prostě se vyzkoumalo, že po silovém tréninku, i po jako kulturistika, ale i silový trénink, když se zařadí třeba 10-20 minut prostě jako kardio nebo nějaký prostě rychlejší chůze, nemusí být intenzivní, prostě takovýhle vychození trošičku, nebo nějaký, říkáš, vyjetí a tohle, že dokonce to zlepšuje právě tu regeneraci. Jo, je to možná. A i ten silový výkon prostě. Takže asi nějakým způsobem cítíš potom taky dobře. Nebo jenom choď po gymu a povídej si s lidma, to dělám docela často. Já jsem takový jako, a my, že v Liberci máme jako velký fitko, takže jako tam docela nachodíš jako po fitku docela dost kiláků, víš. A říkal si Czech Strong tě každý zastavuje, že jo? No to ani ne, to spíš jako lidi otravují. Hej, čau, jsem Czech Strong, jo, to co jako, co znamená? To je takový Pepik, co tam něco zvedne. Hele, jaká je tvoje nejlepší, jaká je tvoje nejhorší vlastnost? Ty vole, nejlepší nevím. Nebo takhle, nevím, já nevím, jak to říct. A možná to, že jsem se naučil se nebrat tak vážně. Víš, a to si myslím, že je docela dobrý, jako nebrat se tak vážně. Okay. Nebejt jako takový to. A nejhorší vlastnost, kámo, já jsem úplně strašně startovací, jako Fakt? Já fakt jako chytám docela dobře, no, dost často. Hlavně když řídím, kámo, to jsem úplně magor. No, to mám úplně to. Jo, a to další třeba, jak ještě jsem nikam nejedu nikdy. No, jak jsem se bavil o té sekce, já bych byl na tom strašný kreten. Jako roid rage a taky věci. No, a celkově, že jako to. Že bys byl prostě jako kokot. To bylo úplně jako... Takhle tě neznám, takhle jsem tě ani na závodech, když se ti třeba... No, já jsem takový klidný, protože tam se cítím dobře, víš, že jsem jako mezi tou komunitou. No, ale když si třeba něco pokazilo. Že víš, že vyhraješ, tak je v klidu. Ne, to ne, ale jakoby, no tak když se něco pokazí, tak jsem to posral já, že? Tak jako proč se budeš... Jo, takže spíš na ostatní lidi, jo, jako když takový... se třeba řídíš, že nějaký týpek tě prostě vyblikává, fakuje tě tohle. Tak bys radši vystoupil. Třeba tě znám, jsi chodící jako pozitivno, jo, ale zase chápu, že já třeba taky tak jako působím, se říkají lidi, ale právě pak máš tu chvilku, kdy to musí ven, jako... To no, jako by umím být magor. Jsem netušil. Dobře, tak aspoň něco novýho. Stávaj se, Hele, jaký máš třeba životní nebo sportovní vzory? Máš někoho takovýhleho? Nebo i třeba, že to vezmeš ty vole, vzory asi ne, protože jako, když máš vzor, tak se snažíš být jako někdo a to není úplně podle mě to. Ale jako lidi, kteří obdivují, tak těch je hodně. Jako, no. Tak něco zkus. Ale jako z toho sportovního, z toho životního, to si asi nechám jako pro sebe. Jasný, jako určitě. Ale jako z těch sportovních já mega obdivuju Česťu Šímu. Jako za to, jaký prostě je, jak na mě působí, prostě celkově i za to třeba ho obdivuju, že prostě když se mu pak narodili děti a to, že jako ukončil tu kariéru na vrcholu a to všechno, takže za to jako ho mega obdivuju. To je to. Pak z těch jako to, hele, mega obdivuju a mám rád
Lukyho Berana s Míšou, jako celou tu partu kolem jako Movembru. Jako Zajímavý výběr. I jako Tomášeho Berana a to, že jako fakt ty jako my jsou hodně blízký. Takže to jsou takový lidi, který mi lidsky strašně sedí a jako nějakým stylem jako ním, když inspirují, tím jako jsou, jaký jsou právě. Bej dobrý přítel. Jako fakt, jako tohle je něco, co mě jako mega, jako teď poslední, si myslím 2 roky jako zasáhlo, nebo jak to říct, prostě chápeš. A ty pak jako z těch světových asi nevím, no. Jako líbí se mi, jako mám rád hrozně Briana Shaw, třeba jako to je. A nemusí to být ze sportu, jako jestli máš někoho takhle. A jako z těch lidí nevím, no. Třeba učitelka nějaká. No, ty vole, to nevím, no. Ještě, že tě zneužívala teď dějepisářka. Pak těch lidí je jako víc, nebo prostě mám spoustu lidí, jako kterým nějakým stylem v obdivu, nebo prostě k nim jako chovám obrovský jako nějaký respekt, úctu, tyhle ty prostě věci. Okay. Tak asi můžeme na tu naši poslední otázku. Jak spěcháte dneska? O tom kakání? O kakání? Co ho kaká? Ano, o kakání. Jako to, chceš mluvit to. Co tě otravuje, co tě vadí, co tě sere? Ty vole. Je to ukradená otázka z jednoho méně známého to jsme ji upravili na kakání. Jo, chápu. A zase obecně, může to být v našem sportu a může to být klidně i politicky a tak. Mega lidi, kteří kámo jako jsou ubrečený. Vadí mi prostě, když lidi brečí, furt se něco stěžujou. A akor jako lidi, vole, který třeba mají jako víš, a je to jako ať co se týče sportu, ať co se týče prostě života a tohle, tak pak když se podíváš, tak většinou ty lidi, kteří nejvíc brečí a kteří si nejvíc stěžujou, jak prostě nemají tohle, nemají tamhle tohle tenhle jim ublížil tohle a takhle. Tak kámo, prostě, jo přesně, a furt házejí jako tu vinu za nějaký neúspěch nebo za nějaký věci, které se v životě dějou a nejsou úplně dobrý, tak házejí jako na ostatní, jo. Tak tyhle lidi mě úplně serou, kámo, prostě. Ty seš, vole, jako každý svýho štěstí strůjce. A prostě, jo, můžu tě jako xkrát pojebat lidi. Jasný, tohle, máš jo, to se nějaká ale zase jdeš něčemu i naproti, že jo, často... Jo, často si jdeš naproti a to. A kámo, na karmu funguje karma, kámo, funguje karma, přísám bohu. A nám to, například? Já na to normálně fakt věřím na karmu, jako a čím dál víc, protože třeba stalo se mi, že jsem jel na fyzio a drbnul jsem, vole, frajerovi auto, jakoby, že jsem mu ho odřel a nedal jsem mu tam, kámo, tenkrát lístek, vole, žádný. Nic prostě. A jako nebylo to moc, ale prostě stejně byla slušnost jako to, když jsem parkoval, že jo. A ty vole, kámo, já jsem týden po tom fyziu jel z Boleslavy, to bylo před Švýcarskem. A kámo, sjížděl jsem z dálnice a posralo se mi auto totálně. Moto jako na místě, víš, prostě to. Kámo, a to je právě... To byla karma. A já říkám, a přesně jsem viděl, v tu chvíli to přesně napadlo. Kámo, a podle mě karma funguje na lidi, co jí věří. Jo, ty smrdí, co na to nevěří, tak si jim najednou se jim taky něco stane. Pamatujete si ten seriál jmenuji se Ero? No. Tak tento trio, ten na to věřil, kámo, a potom mu to na život, že jo, tak jsem říkal, že si to srandu dělá nějaký seznam. Takže jako to mě serou lidi, jako ubrečený lidi, prostě, který to, a lidi zároveň, jako který právě přesně se berou vážně a dělají za sebe úplně něco to. A něco v našem sportě ještě? Nebo v našem sportě? Bereš všechno, tak... Ty vole, nevím, kámo, co by... Neříkám, že něco špatně vyloženě. No, jako jestli třeba, že se sere na strongmanech vyloženě jako na tom sportu. Ty vole, že jsi většině rozsekaný. To jsi prostě, že ráno vstáváš a půl hodiny sedíš na tom. Třeba se že tam jsou strongmanské disciplíny. Jako. Jo, tak to chápu. Jsou těžký, no. Jsou nepříjemný, ale... No, ne, jako asi na tom stranu, jako seretě prostě jsi rozsekaný. Ale miluješ to jinak. Jo, jasně. Je to vlastně ve finále to sere, no. No, ve finále to taky ten hate love. To už, ano. Že prostě jako úplně to nesnášíš. Mám flashbacky do Švýcarska, na ten tier list. Jo, tak to je přesně ono. Máme se ještě párem tier list disciplíny, byste to viděli. Se podívejte, to je krásný. No. Jsem tam docela stavoval jako bídu za ty pytle na rameno, ale ano, to nevadí. Jako, nebudu se tomu radši vracet, samozřejmě. No, přesně chápu, no. Ale naopak jako z těch věcí si myslím, že já jsem docela jako relativně spokojený. Jo, sere mě třeba, když musím jako dělat jako věci do školy, které mi přijdou zbytečně. Jasně, no, ale zároveň prostě si musíš počítat, že jo, a úplně to neovlivníš, no, buď to chceš nebo nechceš, no, ten titul. Přesně, no. Okay. Jako říct, že třeba ta výuka není víc jako zaměřená do nějaký praxe, ale to jsou takový jako teoretické věci. no.
to prostě. No a tak jenom asi to můžeme ještě teda uzavřít, co to studiu, jak se ti daří, nebo Hele, jak to já se mi povedl vlastně loni vlastně v létě udělat státnice, jsem bakalář z fakulty strojní Technické univerzity v Liberci. Okay. Konečně se můžeme dva bavit. Jo, do piči. Jo, my jsme zrovna tuhle jsme se bavili s Vaškem Miláčkem a počítali jsme, kolik nás jako strongmanů je, co má vysokoškolský titul, že jo, vlastně. No, určitě méně, než co jsou policajti, takže. Jo, to je asi jasný, jo, to je taková docela strongman profese, No, ale to teda, jak to máš? A teď vlastně jako pokračuju na stejné fakultě, se zaměřit vlastně na inženýra a s tím, že vlastně studuju na katedře energetických zařízení, konstrukci strojů a zařízení jako se zaměřením na nějaké energetické zařízení, prostě jako turbíny, kotle, elektrárny, čerpadla, takovýhle chujoviny. Takže budeš opravovat kotle? Co? Budeš opravovat kotle, budeš lovatý? No jako tak v současné době opravdu No tak to nevím, kámo, jako jsi jako immervéda zamrdaný. No tak, ale je to dobrý, mě to baví. Mě moje práce i studium mě baví, i když mě to strašně sere, to je něco jak ten strongman mě taky hrozně baví, ale hrozně to sere. Ale právě říkám, že jako mě to v práci baví, za první, že máme strašně super jako partu, nebo prostě super kolegy a vole celkově jako tam toto. Když je tam jako občas prostě sere, ale tak to máš všude. Ale fakt jako mě to baví, no. Rád tam chodím, což je jako dobrý. Když tě práce baví, tak je to dobrý, no. To je nejlepší určitě. Krát bych jako z pracovní dobu udělal od 8, no, bych musel stát v půl pátý ráno. Hele, tak je pak poslední otázka, kde se vidíš za nějakých 5-10 let, ať už pracovně, životně, sportovně, nebo já víš, to je jako bude už 4 děti budou, nebo zrovna. Hele, jo, no tak jako dle toho, že jeden z mých největších životních jako snů je mít prostě velkou zdravou rodinu, jako fakt hodně dětí. A to, což jako nejdřív na to musíš mít někoho... Musíš adoptovat, že? No, jako teď jsem to chtěl říct, že buď musíš mít někoho, s kým si ty děti naděláš, anebo to, tak hele, rád bych třeba za těch 5 let jako už nějakýho capartíka měl, nějakýho small strongmana. A chce už v kolívce vole s Atlasem. Aby mohl pracovně bych rád dělal to, co dělám. A nějakým stylem se v tom jako kariérně třeba posunu, což si myslím, že po tom dokončení té výšky by mohlo. Takže jak se profese teda jmenuje? No já jsem teď v současné době prostě údržbář, vole, tepelník. Jako, no ne, jsem prostě... A můžeš to pak dělat ale asi víc, jakože ne. No jasný, jo, tak jako prostě teď jsem normálně na dělnické pozici jako brigádník, prostě a jako dělám tam sborcem. Tak ještě budu na závodě představovat, tak co budu říkat, Štěpán Bystřinec. Student, teď jo, ale potom. Inženýr. No, jako inženýr, no. Technik prostě, jako technik něco takového, ale nevím, jako, víš co. Ale to s tou rodinou to je docela hezký. Jo, to jako by se mi líbilo, no, mít jako to. To je hezký. To by bylo třeba fajn. to ještě rozmyslíš, jako, nevíš, co jdeš. Co ne? Ne, samozřejmě. A co, a ty strongmany, chtěl bys to, chápu, že aktuálně se cítíš, jako, že hele, dělat co nejdýl? Chtěl bych dělat to co nejdýl. Jestli je ten cíl co nejdýl, anebo jestli je ten cíl, jakoby, udělat za pár let nějaký fakt jako píka. Na té velké úrovni bych chtěl ještě jako něco málo zvládnout a ukázat ještě formu, ještě furt jako to. Ve chvíli, kdy ucítím, že to jako nepůjde, tak pak jsou 2 možnosti. A nevím, pro co se rozhodnu, protože to je, doufám, ještě daleko. Nevím, uvidíme, třeba to může přijít za rok, za 2, za 5, nikdo neví. Nicméně, buď jako ukončím kariéru úplně závodní a budu se věnovat třeba jenom trénování, cvičit si jako hobby, zhubnu, udělám vysekaný tělo, jako má česťa, vole, třeba budu úplně neskutečný, nevím, něco takového. Nechápu. Jo, jako víš, prostě něco takového třeba přijde. Kam jestli tohle přijde, tak si tě normálně udělám na ty 3D tiskárně do býváku. Pekáš buchet. Co říkáš, že si na 3D tiskárně uděláme jeho exit jako Buddha teďkon. Jo, prostě chtěl modlit. A když musíš dát ten rozměr stran 4:3, vole. A uvidíme, no. A nebo prostě, jako, když už výkonnostně na to nebudou mít, tak prostě budu závodit třeba jenom jako takový, víš, jako, že prostě, hele, jednou ten konec kariéry nějaký Masters. Ale ne za 5 let. Ale tak třeba půjdu závodit Masters, třeba když na to budu mít a budu zdravotně. Kámo, všichni se jako závodí, musíme být jenom Masters společně. A to by bylo strašně super. To bylo dobrý, ne? Akorát hrozně jako to odpadneme, no. Protože třeba, když si podíváš ty vole, kámo, na Béďu Jochima. Mně se třeba líbí strašně. To je můj takový cíl, že já vím, že mám na to být nejlepší, jako
někde na světě a tohle, ale jako celkově, když vidíš ty borce, dělá to co nejdýl. víš, oni už tam jdou jako takový, jakože na Jo, chill. prostě to mají rádi, milujou to. Jo, přesně. Je to koníček, ty tohle je podle mě to hlavní, proč bys měl ten strongman dělat. A jakoby s tím, že prostě to musíš v první řadě milovat, až pak řešit nějaký, vole, umístění, formu, píčo. Se mu říká, když člověk strongman. Ne, ale jako, tak jako, vole, ne vždycky se dařilo, že jo, víš co, jakože. Jasný, jo, je to tak. Loni jsem taky končil prostě někde uprostřed startovního pole, jako takový, prostě jako. Tak to bývá. Jako co, no. Ale to, no nicméně jako uvidím, no. Prostě jak na tom budu zdravotně. Pro mě, hele, to vlastně prostě jako nejdůležitější, no, ale jako, ale musíš se furt koukat na to a jako vědět, že když teď něco posereš, tak tě to může jako sundat, vole, třeba 40, takže jako. To mi přijde, že si moc lidí neuvědomíme právě třeba směrem jako i k té chemii, že jo. Okay. Prostě si tohle moc ne to. Ale tak každýho věc. Jo. Asi tak. No, každopádně my ti určitě držíme palce. Děkuji. Ve všech směrech. Všechny. Jsme rádi, že jsi dorazil. Jo, tyhle, jsem rád, že jsme to nějak spunktovali. No, doufám, že jsme trošku odstartovali nějakou zase sérii, která bude pravidelnější. Hlavně můjte follow Štěpánovi. Mrkněte na Instagram. Potřebuju hodně fanoušků. Donuďte ho, ať natáčí videa. A to teď, když by Víťa za mnou jezdil a dělal Klidně. to. Můžete za ním na trénink do Liberce. Jo, přijďte do Liberce, no. Ale jako fakt to jako strongmeni z celé republiky přijeďte. Jako už tam to vybavení máme dobrý, ještě bude lepší a budoucí strongmeni taky. A máme tam to zázemí skvělý a doražte, bude se nám tam líbit. A máme hnedka dobrý bistro nad fitkem. Je to pravda. A zkázal bys na závěr něco lidem? Nějaký moudro? Tyhle moudro. No, neberte se tak vážně. Dělejte věci, co děláte s láskou. Jakože fakt, prostě, aby toto. Buďte dobrý, no. Buď dobrý přítel. Myslím, že ideální závěr. Asi ideální závěr, no. Tak kámo, ještě jednou děkujeme. Děkujeme velice. Daří ve všem a seš inspirace pro všechny. Bude to sranda ještě letos, doufám. Je to tak. Určitě. Děkujeme, že jste se koukali, hoďte follow Štěpánovi a my se s váma loučíme. Sledujte, podporujte silový sporty. Čauky.